Faktor zboží, protože tam budou 40 bezradí a zboží. To možná, že jsem to spadne. Vážení hosté, já bych vás zde rád přivítal na výstavě, kterou dnes zahajujeme. Tato výstava se věnuje Prokopskému údolí. Všechny práce, které zde vidíte, jsou práce studentů z ČVUT, z Fakulty architektury. Prosím, jsou to podněty, je to zamyšlení nad tím, jak může vypadat relaxační zóna v Praze, co se do ní může hodit, mnohdy také, ale i k zamyšlení, co by tam být nemělo. Nejsou to dogmata, jsou to podněty k zamyšlení a k budoucnosti této krásné části Prahy 5. Prosím, výstava je zahájena. Já bych jenom doplnil, že pro městskou část Praha 5 je to již několikátá výstava ve spolupráci se studenty z Fakulty architektury a z dalších vysokých škol na téma Prahy 5 a jejího možného rozvoje. A já myslím, že to není poslední výstava, že budou další a že se na ně dá těšit. A jak říkal pan starosta, jsou to podněty k zamyšlení, někdy zvláštní, někdy překvapující a někdy podnětné, a tak k tomu prostě přistupujeme a budeme rádi, když občané Prahy 5 a návštěvníci nám k tomu prostřednictvím ankety sdělí své názory, jak negativní, tak pozitivní, a my si z nich potom vezmeme, co bude třeba, a třeba se vrhneme do něčeho a třeba se něco bude moct realizovat. A teď neříkám z tohoto, ale obecně z těch prací, které tady představujeme jakoby z pozice těch studentských prací. Já možná jednu větu. Myslím si, že každá takováto výstava, která rozproudí diskuzi, ať je v pozitivním duchu, anebo třeba i v kritickém duchu, je dobře, protože jenom diskuze vede k tomu, že v té oblasti vznikne něco, co bude smysluplné. Takže takhle to prosím pokračujeme. Díky. Prosím, seznamte se s pracema studentů architektury. A možná představit ateliér. Prosíme vedoucí ateliéru, aby představil práce, po případě dáme slovo ještě studentům, kteří jsou možná tady přítomní. Když to nepředstu, tak to nemá smysl, po vás mám strach, takže pardon. Tak jsem velmi potěšen, že mám možnost zde ukázat práci studentů z našeho ateliéru. A chtěl bych poděkovat všem, kdo se na této výstavě podělili. Takže to znamená RD, radnice Prahy 5, mému kolegovi Jiřímu Pavlíčkovi a studentům našeho ateliéru. Další papír. Zadání Prokopského údolí se formovalo v spolupráci se společností RD. Ta se byla vědomá zanedbané infrastruktury v Prokopském údolí a hledala platformu, na které by se daly ověřovat nápady na rozvoj Prokopského údolí. Tuto platforma našla na půdě Fakulty architektury v ateliéru MOLAB. To jsme my. Studenti byli nadcházející 2 semestry podstavení vůbec nelehký úkol. Měli na jednu stranu plně respektovat přírodní krásy údolí a na druhou stranu umožnit návštěvníkům objevit jeho skryté zakoutí a nabídnout širší využití území. Úspěšný projekt tedy měl být skoro neviditelný, ale zároveň měl návštěvníky posouvat blíže k přírodě. Ateliérové zadání šlo cestou akupunkturních zasahů do stávající infrastruktury Prokopského údolí. V průběhu 2 semestrů z ateliéru zúčastnilo 29 studentů, kteří nabídli řadu nápadů v různých částech údolí a zaměřili se na různé sociální skupiny návštěvníků.
Společným jmenovatelem všech studentských projektů bylo umístění mimo hlavní lineární komunikace, na které se nyní kumuluje většina návštěvníků údolí. Studenti navrhovali svoje projekty pro maminky s dětmi, sportovce, starší spoluobčany nebo třeba zamilovaní páry. V průběhu těchto 2 semestrů se objevilo několik projektů, které propojovaly nedostupná místa například formou stromové lávky. Studenti taky navrhli několik dětských hřišť, vyhlídkových plošin nebo míst k odpočinku a meditaci. Vzhledem k tomu, že se kreativně mezi neklady objevil se i projekt nejmenší restaurace na světě, pracovního místa zavěšeného z koruny stromů, venkovní galerie, koncertního pódia či knihovny. Úspěšné projekty se posuzovaly podle toho, jak citlivě byly navrženy do svého okolí, jaká byla přidaná hodnota pro návštěvníky a v neposlední řadě realizovatelnost projektu. Takže chtěl bych také zdůraznit, že většina našich studentů jsou cizinci. Já jsem Nizozemec, takže měli jsme studenty z Německo, francouzsky, valšan, španělsky, švédsky, mexické, čínské, portugalštiny, americké a rusky. Takže byli jsme při pohledu na Prokopské údolí opravdu dívali jsme tedy na Prokopské údolí nezajutým pohledem a doufáme, že tento pohled umožnil vytvořit zajímavé projekty a doufáme, že se vám bude výstavě líbit. Děkuju. Dobrý den, můj jméno je Jan Řežáv, jsem z společnosti JRD, která si před 5 lety vstoupila, nakoupila některé projekty a pozemky na okraji Prokopského údolí a my vždycky, jako jsme lídr energeticky úsporného stavění a takový pionýr v České republice a v podstatě všechny naše projekty získávají ekologické a další ceny za například energetický přínos každého toho projektu, tak začínáme vždycky tím, že se podíváme na tu širší lokalitu a tady jsme poprosili napřed profesionály, to znamená naše spolupracující architektonické ateliéry, aby se podívali na Prokopské údolí a dovolili jsme si oslovit zejména tady v té zadní části vidíte také ateliér Podlipní Sladký architekti a Dot Architects, který je zde vlastně ten výstup, kde si dovolili ukázat možnosti, jak Prokopské údolí rozvinout z hlediska toho standardního návštěvníka a uživatele. Potom tím dalším krokem bylo před asi 2 lety podpora MOLABu, tedy z fakulty architektury ČVUT a pohled na to z jiného pohledu, jak Prokopské údolí více oživit a za relativně malých nákladů a použití zejména přírodních materiálů umožnit jak návštěvníkům externím, tak i řekněme tím interním, kteří tam žijí, výraznější možnosti ocenění tohoto celého přírodního prostoru. Takže s tím jsme se posnažili takto podpořit a děkujeme taky městské části, že se ujala těch nejlepších možností vystavení těch nejlepších prací a této prezentace. Takže děkuji vám a prosím, podívejte se na to, co je všechno možné a děkujeme za i vaše názory na to. Hezký den přeji. Já bych se rád zeptal, mně se teda některé určitě líbí, ty studentské návrhy, a nic proti nim nemám, v podstatě nejsem architekt, takže nechci to nějak hodnotit, ale kdybych je usadil do nějakého kontextu, tak spoustu z nich se nacházejí přírodní rezervaci, což je podle zákona 114/1992 sbírky, a místo, kde je zakázána jakákoliv stavební činnost, a nejenom stavební činnost, jakákoliv jízda cyklistů mimo středněné stezky a tak dále.
Takže jako napadá mě teďka, proč vlastně se vystavují věci, které vlastně nelze postavit podle zákona na ochranu přírody. Takže nic proti nápadům mladých architektů, ale prostě v kontextu Prokopského údolí je tady několik, mohl bych jmenovat. Potom tady, když vidím studie možného rozšíření využití, tak to je, myslím, ochranné pásmo přírodní rezervace. Tam taky by vlastně se nemělo stavět. Takže napadá mě, proč vystavit něco, co nejde postavit, jestli to je spíš nějaký PR ve spolupráci s městskou částí, nebo jak si to mám vykládat, proč vystavuju něco, co vlastně postavit z zákona nemůžu. Víte, ono jde o ten pozitivní přístup, nejde o ten negativní, že je potřeba se podívat, získat inspiraci. Když se například podíváte podrobněji na ty studie možných nápadů, tak tam uvidíte detailněji, že jsou řešeny i v částech, které nejsou chráněné území, většina těch částí, takže doporučuji ten podrobnější pohled. A je to opravdu o tom pozitivním aktivním pohledu na to, co lze, a o té diskuzi, protože to není žádný, že ten někdo tady něco vymýšlí, protlačuje, je to, jak vidíte, mnohostranné pohledy jak profesionálů, tak studentů, jak českých, tak zahraničních a ukázka toho, co lze aplikovat a vidíte, že všechny ty nápady jsou tady o nějakém citlivém začlenění nějakých přírodních prvků a možností využití, to není žádný, že cyklista nebo že se vytváří nějaké cesty, ale že se s využitím zejména dřeva a dalších jako přírodních věcí umožňuje návštěvníkům Prokopského údolí lépe využívat. Vy říkáte, že bychom měli diskutovat o tom, že by to měl být podnět k diskuzi, ale mě by zajímalo, vy jako vedoucí firmy JRD máte 3 projekty v Prokopském údolí a k těmto projektům jako žádná diskuze vůbec nebyla možná. Ty projekty myslím, že to asi možná není téma dnešní výstavy. Že jsme to asi směrovali, ty dotazy jenom této výstavě, ty projekty probíhají normálním řízením, čili všichni se mě by zajímalo, proč městská část Prahy 5 tady vlastně vám dělá reklamu firmě JRD v této chvíli, když vy máte 3 projekty, které jsou napadány, jsou jedeny dokonce ve správním řízení. Můžu se zeptat, proč městská část, tady třeba tady paní inženýrky Lacinové. Prosím, já bych se ohradil, že městská část dělá jakoukoliv reklamu JRD. Městská část umožňuje v tomto okamžiku prezentaci studentských prací. Já si myslím, že Prokopské údolí je nedílnou součástí Prahy 5, je rekreační zónou, kam mnoho z nás chodí aktivně odpočívat. A myslím si, že diskuze nad tím, jak se může změnit takováto kousek krásné přírody v Praze, je zapotřebí. Tím vůbec nechci komentovat jakýmkoliv stylem aktivity developera v této oblasti. Já to, co hodnotím a proč jsme umožnili tuto výstavu, protože se nejedná o PR developera, nýbrž o studentské práce, jak zkulturnit přírodu tak, aby byla zajímavá pro nás občany, pro aktivní využití volného času. Proto ten projekt má od nás podporu. Má podporu výstava. Nemluvíme zde o podpoře developerského projektu. Tady vidíme 2 firmy, Dot Architects a Psí architekti. Obě spolupracují na projektech firmy JRD, proti kterým je vyjádřen určitý nesouhlas občanů a který jsou právě třeba jedna z nich ve správním řízení. Pokud vím, tak například Dot Architects architekty této firmy jsou Libor a Elena Lacinovi. Předpokládám, že to jsou příbuzní tady inženýrky Lacinové. Ale nedělají na projektech Prokopském údolí. To není pravda. Oni na svých stránkách mají, že pro JRD připravili projekt Diamantika. No to je projekt, který má stavební povolení. Ale to je v rozporu s tím, co teď řekla paní inženýrka. Prosím, já bych velmi všechny požádal, aby jsme se opravdu věnovali studentským pracem, protože o těch ta výstava je. Pokud chceme řešit jakýkoliv developerský projekt, můžete kdykoliv přijít na zastupitelstvo, můžete se řádně přihlásit do diskuze a můžete tam vystoupit se svým příspěvkem. My jsme se ptali na tyhle Dot Architects a ta druhá.
Protože jsou součástí celkového koncepčního řešení této výstavy. Toto byly nejlepší práce, které jsme od těch profesionálů získali, jakožto jakési náměty a zhodnocení možných využití a zpřístupnění lepší prokopského údolí. Já bych možná řekl jenom pár slov za ateliér. My to vnímáme tak, že to je opravdu jako výstava studentských pracích a když se podíváte na tu infrastrukturu, která je tam hodně zanedbaná, podíváte se třeba na dětské hřiště, které v podstatě fungují dobře ve městě, nicméně ten potenciál toho Prokopského údolí je mnohem větší nebo jiný než ve městě. Takže třeba kdy některé ty projekty navrhují nahrazují některé ty hřiště, které tam třeba jsou, některé další projekty typu třeba lavičky, v podstatě dívají se na to úplně jinýma očima a zhodnocují ten potenciál. Takže já tuhle výstavu taky vnímám jako výstavu studentských prací. Nevím, do jaký míry budou šťastný tady prezentovat jakoby návrhy ostatních architektů, ale myslím si, že primárně je to tady o studentských pracech. Takže jenom tak jako perlička, že tady jsou profesionálové, tady vlastně 90% toho jsou studenti, tak jenom jste se dokázali. Oni se neopustili tak dávno stejně, takže oni tu školu stejně neopustili tak dávno, pokud vím, architekti z Dot Architects, takže vlastně to jsou taky studentské práce, se dalo říct. Já myslím, že můžete trošku být slušný k profesionálům. Žádné další otázky, takže krásné odpoledne a prosím, seznamte se se studentskými pracemi.